České Třebové se opět rozhodli ocenit sportovce, kteří v loňském roce sbírali úspěchy na mezinárodních i republikových soutěžích. Hold byl vzdán jak jednotlivcům, tak kolektivům. V obřadní síni městského úřadu byli nejprve oceněni mladí českotřebovští sportovci. Rádiovou orientační běžkyni Justýnu Bouchalovou zastoupil otec. Plavkyně Nela Hýblová převzala pocty sama. Stejně tak běžecké naděje Sára Serbousková, Vojtěch Vondra a Patrik Weber. Konečně jsem se jako začal cítit jako opravdu běžec, že ty časy začaly trošku vypadat. Vlastně dvakrát jsem se stal mistrem republiky. Republikovými triumfy se může pochlubit také Karolína Hiláková, jež se věnuje sportovní kinologii. Medaile rovněž sbírali judisté Petra Vášková a Vít Škrkoň, za kterého ocenění převzal dědeček. Rodinní příslušníci asi bedlivě sledují i kariéru tenisové komety Adriany Kovářové. Bych určitě chtěla jezdit jako většinou mezinárodní turnaje, věnovat se spíš těm dospělým turnajům. Chuť sbírat úspěchy stále mají zkušený tenista Alan Brusenbauch a také triatlonistka a duatlonistka Jana Jiroušková, která za sebe na ceremoniál vyslala synovce. Osobně dorazila Adéla Stránská, jejíž doménou je běh. Jsem si zaběhla hodně osobáků na dráze, to mám radost, že se pořád posouvám jako dopředu. A byla jsem poprvé i na mistrovství světa v běhu do vrchu. Na ty nejvyšší mety by chtěla dosáhnout i cyklistka Monika Simonová. Nejprve však musí porazit pomyslného soupeře. Bohužel teďka se potýkám se zdravotními komplikacemi, takže nejdřív se musím dát dokupy a pak se vrhnout na trénink. Od tréninkových dávek si naopak na nějakou dobu odpočine kuželkářka Hana Wiedermannová. Udržet se na vrcholu ale budou chtít její kolegové. 2015, třetí liga, bez jediné prohry, postup. 2016, druhá liga, bez jediné prohry, postup. 2017, první liga, 2, 3, 4 prohry, postup. Kuželkáři v současné době hrají mezinárodní interligu. Na republikové úrovni si konstantní výkonnost udržují i týmy mladých volejbalistů Sokola 2 a hokejbalistek Lokomotivy. 2. místa a 1. třetí je jako krásný výsledek. Holky se neustále zlepšujou, takže každý rok to je těžší a těžší získat tu medaili. Všem oceněným poděkoval starosta města Jaroslav Zedník. Nám velkou ctí, že se s těmito lidmi můžeme potkat, že je můžeme ocenit a vyzdvihnout tu jejich jakoby mimořádnost. Nezbývá než českotřebovským sportovcům popřát, aby se jim vyhýbala zranění a měli co nejlepší výsledky.